se mě povedl střih, takže jsme tady u těch dvou bugin. No a teďka vlastně takový malý test, tak jak to. No ale pak se určitě koukněte dole do komentářů, nebo jak se to jmenuje. Nevím, prostě se koukněte dolů pod video a tam máte různý. No, najděte to dole pod videem. No, budeme třeba dělat, nevím, ke 100 odběratelům uděláme special video, nevím, 15 minutový. Talk show. Že se to video jmenuje. Jo, to viděj, pane. No, to je vlastně jediné. Já vám to prostě popíšu. My jsme to moc nechtěli, určitě budeme to dělat další. No, jezdí to jste slyšeli, prostě všechno pamatujete. A zapomněli jste říct, že všechny buginy mají světla. Nabízí se mnou, dala byste sehnat červený, žlutý, zelený a modrý. To dá sehnat, no, my jsme to teda viděli. Nevím, jestli někdo si chtěl za příplatek, seženete třeba oranžovou, nevím. Už tak nám napište. Pište nám teda, jaký auta byste tam chtěli vidět. Ale pardon, já jsem mluvím. A tak dále. Napište i, co byste pozměnili v našich videích, co byste tam rádi uvítali. No a tady se kluci něčemu dle mě, já nevím čemu. Já vím pozměnění. No, už vím. To je jedno, neprojeď hlavně kanálem, bo už bych to nevyndal. No a tohle bude asi konec. Ještě ne, ještě pokračování. No jako myslím samozřejmě. Dejme, já ti zvířu. No vidíte, hele. Dejme, projeď tady tou hlínou. Já vám ukážu, že to fajčí i v tomhle. Ale už to bylo skvělé. Jsme na to správně. No, jako projede to docela dost, tady mám natočené světla. Oni fakt šajněj. Až na to počkej. Zkus udělat dancing. Dancing. To si tě prostě pozorně. Musíš to držet na plný plyn. No to je jedno. Prostě. Ono to umí prostě, když to postavíte takhle na zadek a držíte jenom plyn dopředu, tak se to umí točit na místě. To je hustý. No, jak jste viděli. No a teďka Dave, ukaž nám jízdu po zadních. Umíš to? Vím. Jo. Vlastně normálně postavíte si to jakoby na zadní, dáte jízdu po zadních. To musí držet. No, on... já to taky nevím. Teda nevím, ale... Neumím to. Já to umím. Taky, ale nebuďte tak vulgární. To je no. A paka. To ty barabky No. No. No, ale to byla krásná jízda z Buzní. Hej, Kubo, zkus ještě dancing. Já v poha. Dancing Queen. No, to zní. Tady se to moc nevede. Na podlaze pěkný. Jo, na podlaze to ne... No, ono to umí dělat docela dobrý skokánky, ale ty vám tady ukazovat. No, Dejve, skoč s tím ještě přes tenhle okraj. To bude... No, to bylo krásný. No, tady můžu postavit západ. Hej, Dejve, skoč tohle. Jo, ale to se možná nemohli všimnout, že to je tak strašně. Ale jako, skáčte docela dost. Když si doma uděláte z kartonu skokánek, tak máte zaručený jump. No já už to budu muset vypnout, protože na YouTubeku nemáme, no, nám ještě nepovolili dělat víc než 15-minutový videa. Takže to nebylo ani 10. Pápa. A pište nám teda, co byste tady pozměnili a jaký auto byste tady rádi viděli. Tak čau.